Tam ten konec, to je taková cestička, to je zajímavé, ale to psal ty nebo někdo, že je rozhodovaná cesta. No, člověk si tady musí trošku pomoct, kotík vyleze, aby tady nezabloudil po těch pivech. One eternity later. Tak tohle už je letadlo do lehu. Přidaj. Já vám co můžu, mám to na podlaze. Jo, to nejde. Šetří můj klub. Trubtě. Tak jsme tady. Zambala Inn. Hotel, který nás tady bude teďka, tuším, 2 noci ubytovávat. Teď jsme dorazili. Tak jsem v lehu, tuším 3500 bez pár metrů nad mořem. Za chvilku máme sraz u hotelu, já jsem si šel skočit tady dolů do hospody pro pivo, bohužel pivo nemá, tak jsem si koupil vodu. Ono, stejně se tady blbě dejchá, nevím, jak to nám bude spát, je to skoro na hraně toho ty aklimatizační vejšky, tak uvidíme, jak to tady bude fungovat. Bude večerní procházka, snad se nezadejchám. To je jeden jako takový velký významný klášter, jmenuje se Dixie. Když to chceš všechno projít, platíš za vstupný, je dost velký. Tak už můžu. Jsme v klášteru Dixie. Hotovo 20. Myslím, že tady někdo technici.
Takže podle náčelníka tady je vlastně soutok řeky Zanskar a Indus. Ale jestli to tak správně, to nikdo neví. Do toho kláštera se vidí tak, jak dýchám. Se to nezdá, no. To prostě 3,5 nebo 3,8 tady vlastně, 3,8. Už tam skoro budeme. Je to tady prostě jinačí. Tady není nic, tady prostě jenom to ani není skála, to je nějaký bláto stvrdlý. To když prší, tak tady musí týct prostě hnus z těch hor. Prostě je tady vesnice, no. No, tak tady asi kdysi bydleli, je to tady polozaroucený, ještě teda bydlejí. Jsem chvilku pozoroval a oni si ty betonové bloky normálně tady dělají. Tady to vlastně není ani skála, to je nějaká hlína nebo co. Míchají to s nějakým cementem, nechávají to jenom uschnout a z toho stavit, nebo dělají tyhle bloky. Pak už jenom staví baráky. No. Tak tam vzadu je už Pakistán. Přejíždíme další sedlo, je to zaplať pánbědom jednosměrka, samozřejmě nikde nic není. Žádný zábradlí, ale je nádherný. Vyjeli jsme, to je vlastně jenom cesta k vojákům, už jsme na pakistánské hranici, takže vlastně tou samou kačí stezkou, kterou si tady udělali vojáci, tak zase pojedeme dolů. Tady nahoře třeba jsou svodidla v jedné zatáčce a pak dalších asi 20 km žádná není, no je to takovýhle netěfák. Jsme na checkpointu, tam už potřebujeme papíry, bohužel jsme se roztrhali, auto zůstalo, jak jsem už říkal do kamery, tak zůstalo někde v zácpě. Čekáme, až dorazí s našimi permitama a pokračujeme dál, máme to ještě asi 15 km do ubytování.